Takže čau vážení, vítám u mého prvního videa. A jak jinak zaujmout lidi než soutěží. A takže dneska si zasoutěžíme o hru Smite, teda o beta klíč. Budu asi losovat 5 lidí, možná i víc, minimálně 5. Čím víc lidí bude, tím lépe. Budu losovat buď v pátek, v sobotu, pondělí nebo úterý, podle toho, kolik vás bude, nebo když se vrátím domů. Ale je to celkem dobrá hra, něco jak LOLko a Dota, akorát že z třetího pohledu, takže to je celkem dobré. A teď co musíte udělat? Musíte dát odběr, like u videa a napsat do komentářů chci Smite. Budu losovat přes random.org, takže žádný odrv nebo něco takového, to je úplně trapné. Všechno bude natočeno, vidíte sami. To si myslím, že k soutěži všechno. Teď vlastně přejdeme k takové informačce, co na mém kanálu můžete čekat za věci a za videa. Takže budu to určitě let's play z různých her. Určitě tam bude ten Smite, ať vidíte vlastně o co vůbec jde za hru. Tak LOLko, TFko, Dota, i určitě ještě i naší hry, třeba Magica. A to ještě uvidíme, co budu točit. A kdyby někdo si chtěl zahrát něco se mnou, tak mi určitě pište v PMku nebo do komentářů. Určitě si s váma něco rád zahraju. A já doufám, že se vám video líbilo, pokud ano, dejte odběr, like, komentujte, co bych měl zlepšit, zhoršit. No, zhoršit ne. Hlavně zlepšit. Takže díky a čau.